Čaute holčičky, kluci, já jsem Mapa Kebra, že vás za tohoto videa, není to nějaká reakce. A chtěl bych vás podívat na toto video, protože tohle video je vážně suprovní. Proto vám chci ukázat, že tomu byste se prostě smáli. No, možná někteří ne, ale mně se to docela líbí, takže můžeme začít. Já si dám takhle pěkně do rohu. Ještě bych si to mohla trošku říct. Tak. A můžu začít, jo. Bageta se šušenkami na hrášku. První. Ahoj, Freddy. Hej, Bonnie. Ty úplně jak on to nebude potom vědět, je naprostá prdel prostě. To jako, že by byl nějaký robot převlečený za toho taťku a ty bys to prostě nevěděl, protože on by to celou dobu předváděl. Viděl jsi nočního hlídače? Zase nemal svůj kostým. Vždyť ho znáš. Jo, ale však my ho najdeme. Jenom je to prostě těžký s tou hlavou Freddyho, kterou má. No, jak vidíš, nikde tady kolem není, takže proč se nepodíváš někam jinam? Noční hlídače, zakopo ti prdel. No sranda. Jestli se vám to líbilo potom na konci, tak se podívejte do popisku videa. Dejte odběr, ale bych je teďka strašně moc potřeboval. Kurva. Počkej, nejsi viděl nočního hlídače? Hodně noční hlídač, si ho tam. Netajen, Freddy. Ne, dělá se tu věc s tou Freddyho hlavou. Chápeš? Plete ti na obličové skenery. Pokud je Freddy, tak proč mi pořád svítit tu baterkou do ksichtu? Ne, jasné, že ho děsíš. Já jsem... Vyklapu ti oči. Foxy, sklidni se. No, jsem jediným tomhle zatočeném místě, kdo vidí skrz ten převlek. Taky Freddy Balovají, pomož mi. Mně je dnes je, Freddy. Také baterie. Mně je jenom o ty jeho sladké šťavnaté baterie. A už tam mám dost. Ukaž jim, že jsi noční hlídač. To je jen hračka. Víš co? Kde je Freddy? Nemůže to být dva Freddy, že? Freddy? Jo. Tak, teď jsou tu dva. Balovají, pomož mi. Mně je dnes je, Freddy. Bude tě prosím. Počkej, co se to tu děje? Hledáme nočního hlídače. On je noční hlídač. Co si jist, že je to Freddy? O můj bože, ty jsi Freddy. Kam jdeš? Jo, no to sedu. Nechápu se tak matoucí. Bonnie, poslouchej. Počkat, kolik je? Hej, chlapci. Mango, kolik je? Už je zpět 59. Takové budou 59? Je to další hlídač. Naší hlídač? Noční hlídač. Baterie. A to tady skončí. Freddy, jasný lidi. Bože. Já jsem nevěděl. To je asi to nejblbější. Halo? Druhý, neblí. Dobře. Taky prý. To je vlastně sranda s ní taky.
No kurva. To je prostě taková sranda úplně. A také očík to prostě udělal. To bych, já si udělám takové minifilmy úplně jako, že to bude mít třeba takové 2 minuty a bude to něco podobné s tím Fredem. Čídeči, kde pak si? Mých buchet se nedotkneš. Zlato. Zlato. A kurva. Až se uskočí, tvůj ksik bude vypadat jako rozmečkané brambory. No jo, no a co? OK, jdu najít to dítě. Ale pak tě zabiju. OK, čau, časnou cestu. Tak se na to podíváme. Žádné dítě tam nebylo. Zkus to znova. Já vím, že jsi se mě jenom zašprdel. Kde je to dítě? Kde ho schováváš? Hej, kámo, já nevím, prostě jen... Freddy je za tebou. Freddy. Ahoj. Ahoj, Freddy. Ahoj, Freddy. Ahoj, naši výdoči. Freddy, nebo s ním. Je to debil. Takové dovolání. Freddy, někde tady schovává dítě a neřekne mi kde. Víš, co to znamená? No. Nemůžeme uspořádat narození nebo oslavu. Ne. Ano, musíme ho najít, Freddy. Chce narozeninový dort. Udělám to nejlepší, madam. Přestačí s fikci. A to Madam. Chceš nás myslet, že tady žádné dítě není. Musíš hledat pořádně, chlape. Ano, ty čuráku, jde za tebou. Ale nejdřív ještě zkontroluj, že to dítě opravdu neexistuje. Tahle ta práce je totální vtip. Kdo jsi sakra ty? Ahoj. Tohle je moje šance, teď ho můžu chytit. Mám tě. Aha, moje zasrané koleno. Byl jsi vypáčen, bitch. Jo, díky za to páčeno, Fox. Tak si za to, kurva. Já nevím, nudím se. Hej, spincape. Slyšíš to? Bojím se. Ty barek úplně, že... A to byste se jako pokadili, kdyby to bylo takhle jako vážně nebo pravdě. To je prostě úplná sranda, ne? Jdi pryč, sakra! Nic. Najednou. Také s těmi to olí tohle. Ještě chvíli. Freddy, přestaň. Jsi odpad, Freddy? Odpad. Jo, to byl celkem odpad. Jenom nemáš vkus? Já jsem aspoň decentní. Před pravdou se neschováš. A víš, že se nemůžeš schovat ty? Od mé pěsti. V tém obličeji. Kde brzo bude? Já nevím. Odpad. Už je to skoro za mnou. Hej, chlapči, no jsem já, Chica, budu taky někdy ve videu? No, mohla bys, ale no... Jo, ta série zrovna už umřela. Žádné další videa. Oh.
Koukal, ty máš leso na Wi-Fi. Nasev si! Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, budu moc spokojený. A jestli se dostanu k těmi 20 odběratelů, tak se stane, že budou i jelly beans bonbony, budou různé challenge s Averkem, Klanem a s různýma youtuberama. Už jsem se to domluvil s pár slavnýma youtuberama a čus.